Podívejme se společně dneska na jednotlivé druhy zájmen. Už jsme se je všechny naučili, víme, že zájmena dělíme na osobní, přivlastňovací, ukazovací, tázací, vztažná, neurčitá a záporná. A teď se prostě podíváme na to, jak je budeme jednotlivě zařazovat. Zájmena se totiž skloňují a mohou mít různé tvary. Tak podívejte se na zájmena, která jsem tu pro vás připravila a budeme je přiřazovat k jednotlivým druhům zájmen. Můžete si zastavit video, zkusit sami a potom si to s námi společně zkontrolovat. Tak, začali bychom třeba tady zájmenem cosi. Cosi je zájmeno neurčité, nevíme, kolik těch lidí, respektive kolik těch věcí je, ani jaké jsou, je tedy neurčité. Nejsme schopni rozlišit zájmena tázací a zájmena vztažná, pokud nemáme větu, proto jsou tady zájmena tázací označená otazníkem. Aspoň něco budeme mít snadného. Zkusíme další, tebe. Tebe, základní tvar je ty, je to tedy zájmeno osobní. Jenž je zájmeno vztažné, jejich je zájmeno přivlastňovací. Čí je to? Jejich je to. Nijaký, my opět nevíme jaký, je tam nijaký, to je zájmeno záporné. Tentýž, je zájmeno ukazovací, máme tam ten základ ten. Čí je opět zájmeno tázací, máme tam krásně ten otazník, ještě že ho tam máme. Sám, to je zájmeno opět ukazovací. Tak, který patří mezi zájmena vztažná. Samozřejmě mohli bychom říct i tázací, ale tady, jak jsme říkali, rozlišujeme zájmena tázací tím, že je u nich otazník. Ničí. Kam by tak mohlo patřit ničí? Takže opět je tam základ nic, takže zájmena záporná. Někoho, opět nevíme koho, jedná se tady o zájmena neurčitá. Tak vás. Základem je zájmeno vy, je to tedy zájmeno osobní. Zkusíme vašemu, komu to patří ta věc, vám je vaše, jedná se tedy o zájmeno přivlastňovací. Námi, jsme to my a vy jdete s námi, zájmeno osobní. Takového. No, takže takového je určitě zájmeno ukazovací. Máme tam zase ten základ, ten, který je tam schovaný, takový. Jakému otazník, to je snadné, přiřadíme k zájmenu tázacímu. Onen. Je to ten pán, který je až tam vzadu, je to onen pán, takže zájmeno ukazovací. Čemu? Zájmeno vztažné. Koho? Naštěstí s otazníkem zájmeno tázací. Tvůj automobil, tvůj přítel zájmeno přivlastňovací. Každý zájmeno neurčité. My nevíme, kdo to je. Každý, to může být, mohou být jenom muži, mohou to být jenom ženy. No, jenom ženy asi ne, to by bylo každé. Ale nevíme, kdo to je. Nic záporné zájmeno. Tak, zkusíme nějaké jiné. Třeba tady máme vy. Takže vy, to je zájmeno osobní. Já, ty, on, my, vy, oni. Tak, jaký? Nemůžeme pořádně určit, protože to patří k zájmenům vztažným. Mohlo by být i tázací, ale to bychom tu měli otazník. Koho? No, když vysklonujeme. Aha. Tak dostaneme zájmeno vztažné. Základní tvar je kdo? Jemu. Jak zní asi základní tvar? On. Správně. Proto musíme přidat k osobním zájmenům. Mého. Můj. Přivlastňovací zájmeno. Nikoho. Nikoho nevidím. A opět zase nevím koho, ale vím, že nikoho. Je to tedy zájmeno záporné. Čemu? Otazník. Zájmeno tázací. Tomuto, opět tady mám základ ten, v tomhle případě ten, to,
A jedná se o zájmeno ukazovací. Něčí, něčí, něčí. Tak něčí přiřadíme k zájmenům neurčitým. Lecjaký. Opět nevím jaký, je to prostě nějaký, lecjaký, zase neurčité zájmeno. Ho. Základní tvar od ho je on, tedy zájmeno osobní. No, možná jdeme příliš rychle, tak se trošku vydýchejme, tak a můžeme pokračovat. Žádný. To bude zájmeno záporné, bezva. Svoje, svoje. Je to opět čí, svoje, mé, tvé, takže zájmeno přivlastňovací. Tvému, tvému, tvůj, opět zájmeno přivlastňovací, který, správně zájmeno tázací, komu si, my opět nevíme přesně komu, je to tedy zájmeno neurčité, naše, naše, to je jednoduché, zájmeno přivlastňovací, se, ano, je to zájmeno zvratné, ale takovou kategorii tady nemáme, tak musíme přidat do nějaké jiné kategorie. Takže se je zájmeno osobní, osobní zvratné. Jakého? Nemáme tu větu, ale víme, že nemá otazník, tak je to zájmeno vztažné. Tohle, tohle. No, ukažte si. Ano, a zjistíte, že to musí být zájmeno ukazovací. Co je to? Tohle, támhle. Tak, kdo? Kdo je zájmeno vztažné? Její je zájmeno přivlastňovací. Čí? Kdo? Tázací. Vidíte, že nelze rozlišit tázací a vztažné zájmeno, pokud nemáme žádnou větu nebo nějaké další určení. Proto tady prostě máme ty otazníky. Všechen je zájmeno neurčité, my nevíme kolik, nebo kteří přesně, jim, komu, čemu, jim, třetí pád, a základním tvarem je tvar oni, oni, tedy zájmeno osobní. Takový, takový. No, musím si ukázat, abych věděl. Takže takový a nikdo je zájmeno záporné. No a zbývá nám poslední část. Tak třeba kterého, to je jednoduché, tázací, týž, pozor, to je zájmeno ukazovací, některý, neurčité, komu, s otazníkem, tázací, ten, ukazovací, sebe, sebe. Ano, opět zvratné, ale opět osobní zvratné. Váš, čí, váš, náš, tvůj, můj, správně zájmeno přivlastňovací, co, v tomto případě zájmeno vztažné. Tato žena, tento muž, toto dítě, zájmeno ukazovací. Nějaký, nevíme jaký, tedy neurčité zájmeno. Jemuž, jemuž, to je zájmeno vztažné. Ten jemuž jsme to říkali, to zase nepochopil. Tak, tebou, tebou, ty. A jdeme s tebou. Jeho partnerka, jeho auto, jeho počítač. Komu? No a nemůžeme říct, komu něco dáváme, protože to by bylo zájmeno tázací, ale ten, komu jsme dali něco, nám za to nic nedal. No a to něco je zájmeno neurčité. Výborně. Tato cvičení jsme si pro vás připravili z cvičebnice Diktáty a testy pro 7. třídu. A ta knížka vypadá třeba takhle a myslím si, že je velmi, velmi užitečná. Tak to je všechno. Mějte se.